Dobrý den, jsou zde zprávy z Uherského Hradiště. Vítám vás u jejich sledování. Uherskohradišťská nemocnice má novinku. Začala dělat korzety bez sádrování. Místo toho pacienti podstoupí skenování těla. To je rychlejší a spolehlivější. Špatné držení těla a vady páteře typu skolióza jsou u dětí hlavně v průběhu dospívání běžné. Ty musely absolvovat řadu vyšetření a výrobu speciálního korzetu. Často je čekalo zdlouhavé sádrování. Uherskohradišťská nemocnice má ale novinku. Místo sádrování děti podstoupí skenování těla. Dřív ten pacient musel být vyšetřený, odeslaný do toho centra na výrobu korzetu. Tam byl v podstatě ten korzet dělaný podle sádrového odlitku. Dneska se to zjednodušilo tím způsobem, že počítač sejme jeho tělesné parametry, ty se odměří, posílají se do dalšího centra, kde probíhá samotná výroba těchto korzetů. Je to daleko přesnější metoda. Sádrový obrada nám od pacienta odskakovaly a navíc ještě docházelo k tomu, že díky tomu, že sádra tuhla, tak přehřívala tělo pacienta a někteří pacienti nám kolabovali. A to už teď nehrozí. Metoda skenování je nejen spolehlivější, ale i rychlejší. Zabere zhruba minutu. Pacient se pak nového korzetu dočká za několik dnů. Cílem léčby je zlepšit držení těla u dětí a předejít tak operaci. Nošení je ale dlouhodobé, v průměru trvá 32 měsíců. Uherskohradišťská nemocnice je první ve Zlínském kraji, která nabízí tuto novou metodu skenování. Další jsou třeba v Brně nebo Ostravě. Na univerzitě třetího věku začal nový školní rok. Ten byl zahájený imatrikulací. Do školních lavic letos usedne více než 30 studentů. Do nového ročníku univerzity třetího věku v Uherském Hradišti nastoupilo letos 31 studentů a než usedli do školních lavic, museli splnit i matrikulační slib. Teď je čekají 3 roky studia. Každé studium musí být náročné a pak je vážené, pak si ho ten dotyčný váží. Ale je to tady fajn, já myslím, že prostě jsou tady rádi, jsou tady dobrovolně. Univerzita třetího věku má v Hradišti dlouholetou tradici, funguje už 13 let a za tu dobu do lavic usedlo téměř 600 studentů. Předměty se každoročně mění. Letos budou studovat psychologii, zdravý životní styl, trénink paměti a počítače. A na závěr je čeká zkouška. Mají 2 možnosti, buď se účastní veškerých těch zkoušek, které probíhají formou kolokvií a pak získávají na konci diplom, anebo se jenom zúčastní. Pokud studentům dojdou síly, můžou studium přerušit a pak nastoupit znovu. Jsou i takoví, jako všude jinde, kteří zkoušky neudělají, a to i přesto, že kantoři známky neudělují. Studenti jsou hodnoceni způsobem uspěl-neuspěl. Letecká firma Aircraft Industries se téměř rok potácí v problémech. Nedaří se prodej letadel. Několik stovek zaměstnanců zůstává doma na 60% mzdy. Vedení firmy neplní závazky vycházející z kolektivní smlouvy a odbory si stěžují na komunikaci majitelů firmy. Vyhlásili proto stávkovou pohotovost. Letadla bez odbytu a několik měsíců jen 60% mzdy. Není tak divu, že zaměstnanci firmy Aircraft Industries mají obavy, že se nad jejich továrnou stahují černá mračna. Odborová organizace se proto rozhodla k radikálnímu kroku, a to vyhlášení stávkové pohotovosti. Pro neplnění kolektivní smlouvy, nekomunikace s odborářů a majitelů společnosti nebo s představenstvem, konkrétně s panem Meliuchovem. Vyjádření generální ředitelky Ilony Plškové se nám i po opakovaných pokusech do uzávěrky magazínu získat nepodařilo. Podle informací zaměstnanců ale proběhla schůzka s vedením, kde slíbila vyrovnání veškerých závazků vůči zaměstnancům do konce roku. Ujistila také, že letoun L410NG se bude vyrábět pouze ve společnosti Aircraft Industries v Kunovicích. Měly by se tady vyrábět i letadlové celky letounu L410, jehož montáž by ale byla prováděna až v Rusku. Chceme, aby toto bylo všechno písemně garantováno. Vyšla i tisková zpráva, kde bohužel není nikdo podepsán, je tam pouze kontakt na marketing. Takže chceme písemné záruky.
Zdá se, že stávková pohotovost přece jen prolomila mlčenlivost vedení firmy a jejich majitelů. Spousta nezodpovězených dotazů a nejistoty ze strany zaměstnanců však i nadále zůstává. Tím, že jsme vyhlásili stávku pohotovost, tak se ledy pohly s tím, že ano, chystá se jednání představenstva, na které je avizováno, že bychom se měli zúčastnit jako odboráři. Pokud vedení nenajde rychlé řešení, které by udrželo zaměstnanost ve firmě, hrozí odchody řady odborníků, což by byla pro případný rozjezd nové výroby velká ztráta. Nakolik se liší svět žen a mužů? O tom vypovídá představení Caveman, neboli obhajoba jeskyního muže. Slavná one-man show byla benefiční akcí. Říká se, že muži jsou z Marsu a ženy z Venuše. Rozdílnost mezi nimi je odjakživa daná a to zaujalo i Roba Beckera, autora divadelní hry Obhajoba jeskyního muže. Ta vypovídá o světě mužů a žen a o častém nedorozumění obou pohlaví. Se slavnou one-man show Caveman vystoupil v Uherském Hradišti herec Jakub Slach. Já jsem začal vlastně svobodnej, to jsem se oženil. A teď se to vlastně ta hra, oni to tak jako vtipný, že si lidi, kamarádi vědí, že jsem takhle, jako, že můžu občas vytáhnout tu repliku. A třeba pro můj žen je to skvělý, ona to ví, že tu hru zná, už ji věděla xkrát. A vždycky se tak jako zasměje, já vím. Hrozně jsem se do ní zamiloval, no a rozhodl jsem se oženit. No, jeli jsme v plánu žít ideálem lásky, jo? Poznat se, vzít se a vytvořit jedno společné pohlaví. Téma lásky, partnerství a kvality obou pohlaví, které dělají muže mužem a ženu ženou, se často promítají i do jeho osobního života. Spíš ta hra mi vstupuje do života, než ten život té hry. Nebo se to potkává, asi je to takový hezký. Hele holky. A víte, jak se dají z 10 chlapů zaručeně vybrat 3 kreténi? Ne? Náhodným výběrem. A hezké jsou pro něj i chvíle strávené na jevišti, a to i přesto, že je tomu už 7 let. A jak dodává, pořád to chci hrát s láskou. A ta se promítla i do smyslu představení. To bylo totiž benefiční. Peníze poputují na provoz diakonie Českobratrské církve evangelické Střediska Cesta v Uherském Hradišti. Dáme je na provoz námi poskytovaných sociálních služeb, a to je denní stacionář, poradna dané péče a podpora samostatného bydlení. O divadelní představení byl velký zájem a všechny lístky byly vyprodané. Plný sál se tak chvílemi smál k slzám. I díky tomu se diakonii podařilo získat více než 154 tisíc korun. No a pak už tu byl duch. Muž v tom filmu byl mrtvý. Tento film se přesně vystihuje ženský ideál, co? Vlastně, muž, ty vás dokáže ochraňovat, milovat. Ale nenechávám chlupy poholení v umyvadle, co? Z dnešního magazínu je to pro dnešek vše. Děkuji vám za pozornost a na viděnou se těším zase příště.